Ladies and gentlemen, this is Fight and Talking. This is incredible. Superman landed. Wow. Here we go. Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Tomášem Kvapilem a Patrikem Kinclem. Dnešním hostem je úspěšný český Thai boxer a MMA zápasník Matouš Kohout. Ahoj. Ahoj. Ahoj Matouši. Ty máš... rád vás vidím konečně. Ahoj. Tebe. Jsem rád, že jste mě pozvali už. No. Taky trvalo, že jsi napsal. Tak když jsi mi poslal ty prachy, no, když to přišlo, tak to víš. Čekal jsem na pozvání. Ne, tak my jsme si dlouho psali s Patrikem, jsme se domlouvali a nechci vždycky tak nějak tam. Mm-hmm. Nám to nevycházelo. Je to tak. Ty máš bohatou zápasnickou kariéru. Pochvál se nám svými úspěchy na začátek. Hned to do nás nasyp. No. Tam jsem se všechno o mě vygoogloval takhle. Ne, ale tak nejcennější asi bych řekl Muay Thai Evropská liga, co jsem vyhrál. To vlastně jsem musel vyhrát pyramidu v Čechách, pak jsem postoupil do Evropský, tam bylo, a to byla osmičlenná pyramida, kde z každého státu ten výherce postoupil. A patřilo to pod VMC, což je vlastně jedna z nejúspěšnějších těch boxerských organizací. Takže to jsem vyhrál. To bylo v jakém roce? Vzpomeneš si? Ty krása. Dlouho? Ne, tak zase dlouho to není. Vím, že už jsem měl, že už jsem byl s manželkou, takže to bude tak 5 let. Mm-hmm. Zpátky, 2015. Okay. 2016 jsem vyhrál VKN evropský titul v K1. A pak tam mám pak jako takových těch cenej, co si tak 3. místa s IFMI. Což je amatérská, to je boxerská organizace. A to je celkem jako dobře hodnocená, ne? Jako přesně to, tak, protože vlastně tam jsou ty, jakoby, ty východní státy tam jezdí, protože z toho mají pak peníze a fakt se to jakoby cení, že vlastně kickboxeři mají VAKO, tady boxeři IFMU. Mm-hmm. Mm-hmm. Čeho si nejvíc vážíš? No jak říkám, toho vlastně té pyramidy, co jsem vlastně ten evropský, tu evropskou ligu. Protože to byl fakt záhul, to mi ještě tam vlastně se čekalo nějak dlouho, než se všechno vyřídilo. A my jsme nevěděli, kdy bude to datum. A já jsem měl zápas v Litvě, to byla sobota. A přijel jsem zpátky a v neděli mi volá Zdenda a říká, hele, tak v pátek jedeme do Turecka na tu pyramidu. Říkám, aha. Říkám, tak jo, no. Co se dá dělat? A když mluvíš o pyramidě, tak ty zápasy tam byly v ten samý den, nebo jak to přesně bude? Tak. V téhle pyramidě se šlo i ty 3 zápasy v jeden večer. Teď ti to sedlo? Já to měl vždycky rád, já jsem měl vždycky rád, že ty pyramidy byly fajn, že vlastně první takový jakože vlažný zápas člověk si dal, pak si takový rozděl, že to pak byly dobrý výkony, ale tady ještě jak jsem měl ten zápas týden předtím, tak jsem vlastně 4 zápasy během asi 8 dní, tak to byla fakt jako už raketa. A já jsem vlastně do toho třetího, to se pamatuju, že já jsem šel rozseklej do toho třetího zápasu a úplně jsem už kulhal. Já jsem tam nemohl, já říkám, co tam budu dělat, ty. A naštěstí ten kluk mě viděl v té Litvě, tak to byl Litvec a měl ze mě respekt, že jsem dneska tam zápasil, takže ten byl taky opatrný, takže jsem se jakoby do toho dostal, že ten adrenalin to pak přeběhl tak. No. To si nebudu představit. Nezmínil jsi tady Octagon Underground, kde jsi vlastně čerstvým vítězem, ale tak nějak to, co jsi teď řekl, mi do toho sedí, že ti to vyhovovalo, ty pravidla toho Undergroundu. Je to tak, já jsem nezmínil, protože jsem to bral jako úspěchy, co jsem se s tím historie. Vlastně. To jste všaký nový, ale přesně tak, já jsem, nebo tak, když mi o tom Ondra říkal, jsem se nějak potkal, jak byla už ta karanténa, jsem se nějak viděl a bavil jsem se o tom. A říkám, každý 14 dní zápas, říkám, tyhle, to je super, to přesně to zápasový tempo, to je dobrý. No, ale změnil jsem názor, jak už jsem starší, tak už to tak dobrý není. No. Takže těžký vzpomínky, jo, na tohle období. Ne, to ne, to jako na ten Underground vzpomínám, nebo vzpomínám tak, na té chvíli, takže jako to je super zážitek pro mě to bylo. Ale v ní jakoby nic se nedělo a člověk mohl zápasit, že to bylo super. S čím jsi do toho šel, do toho Undergroundu? Já jsem to chtěl vyhrát. Okay. To bylo jakoby jako první, co bylo, že prostě tím, že to bylo, bral jsem to tak, že jsou jakoby pravidla přímo pro mě. Tím, že to byl takový Thai box s těma hodama, což vlastně jsou pro mě ty podmety, což mi tam vycházelo dobře, takže s tím fakt jsem šel s tím, že to můžu vyhrát, no. Co bylo pro tebe nejtěžší během toho Octagon Undergroundu?
To vál, ne? Tak já jsem dělal, vždycky jsem se to řekl, samozřejmě debil na poslední, na poslední den a vždycky ráno jsem si dal trénink a vypotil jsem to. Ale spíš ta, taková ta mentální, jako, jako být tam v tom furt, jakože musíš být jakoby ready furt, no. Tak to bylo taky, jako se nejtěžší na tu hlavu furt jakoby a i měnit ty vlastně během těch 14 dnů si dát do hlavy nějakou tu taktiku na ty soupeře. Mm. Takže to asi bylo taky nejtěžší. Co zranění během undergroundu? Nabral jsi tam něco? No, to vlastně je taky, že jsme se smáli tomu s trenérama, protože všechny zranění, které já jsem si udělal, tak byly mimo underground. Takže vlastně před zápasem s Baňkem, tak jsem se, to bylo, tak to bylo taky lehký, že jsem se jenom střihnul lehce do prstů. A vlastně před zápasem s Brichtou, tak jsem se střihnul fakt dost. Zase znova při té samé činnosti jsem se střihnul do prstu. No, zahrada. Takže já využiju tady média, že kdyby náhodou někdo, tak bych potřeboval nějakého zahradníka. A šel jsem vlastně v pátek, jsem šel na šití a měl jsem 5 stehů tady takhle vlastně na tom článku prstů. A tam jsem vlastně, v tomto finále jsem prohrál s Brichtou a pak mi volali, a že teda půjdu to super finále. Říkám, super dobrý, tak, a to jsem zrovna dal na koloběžce a rozšel jsem se brutálně, takže já jsem vůbec sedřený o tohle. A já jsem říkal, to už to není možný, fakt jako říká to tělo už jako dost. A ještě jsem to rozvládnul. A ty nejsi teda takhle moc šikovný, když to poslouchám? Ne. Okay. Já se všemu vyhýbám. Já to mám stejně, mě se to nedělají. Jo. Já nevyměním mě žárovku. Já šikovný jsem, ale vyhýbám se tomu taky. Hele, co mě zajímá z toho undergroundu je to, jak jsi se přenastavil z toho vlastně, že jsi prohrál s Brichtou, už že underground pro tebe padá, a pak jsi nastoupil proti Paradise Roy a za mě jsi tam předvedl jako nejlepší výkon snad, co tě pamatuju takhle. Tam podle mě je správě to bylo to, že to zápasový tempo, jak jsem to říkal, že v těch pyramidách mi to vždycky přesně první takový vlažný zápas, pak se to vlastně stupňovalo a takže podle mě každý ten výkon jako vždycky byl lepší a lepší v těch zápasech, když byste moc nesouhlasili, co tak jako všem. To ne, to můžeme to rozebrat. ale vlastně já jsem vypadl a říkám, OK, jako já jsem byl spokojený, protože jako s tím Brichtou mě všichni odepisovali, že nemůžu vyhrát a udělal jsem fakt jako tak, to byl zápas, jako, že extra round by vůbec jako nebyl na škodu a vlastně pak mi volali. A říkají, hele to, jako, a říkám, no, jasně, půjdu do toho, a říkám, tak ty, jako outsider, teď jsem byl brutální, byl jsem na kurz 4 nebo kolik. A říkám, jsem prostě outsider, ale prostě druhá karta se už jako nedává jen tak, takže jsem z toho fakt chopil, že jsem věděl, že prostě musím. Takže jsem tak jako pojal. Jo, a pojď mi to tak, abys nám tady neklepal do toho stolu. Jo, promiň. Jinak je o ten titul tady kvapa připravený. No. No, hele, já co jsem viděl v finále s Paradisem, tak tam jsem největší rozdíl ve vás viděl, co se týká síly, protože mně přišel Rony, že po tom kole a půl začal odcházet a ty si ten zápas začal přebírat a díky tomu si to vyhrál. Vidíš to stejně? Já jako, nevím, jestli jako úplně silově, jestli to tak bylo, ale mě třeba přišlo, že třeba oproti Ronimu, tak Brichta byl třeba silnější v těch klinčích v tom wrestlingu. Mě přišel silnější, takže nevím, jako jestli to, ale on se taky, nebo o něm se ví, že vlastně tu fyzičku, že mě vždycky jako pak horší mu odcházela. A ono taky jako třikrát tři minuty taky není úplná jako sranda, takže podle mě prostě odešel on fyzicky a já jsem fyzicky byl připravený dobře, no, takže podle tam jako by byla ta moje výhoda. A kde vidíš naopak problém, když jsi šel slém? O co ti to, myslíš, uteklo? Jo, no, já jsem na to koukal na ten zápas fakt asi třeba třikrát, čtyřikrát. A já jsem nikdy jakoby nepřišel na to vlastně, kde jsem mohl udělat jako něco víc, nebo asi, když bych to rozebíral třeba s trenérama, tak samozřejmě bychom tam našli, vždycky, že jo, jasně, nebo jak jsem tam ho chtěl hodit. On to vlastně přetočil, tam dostal nějaký ten bod navíc, jo, nebo ty signifikantní údery. A tak třeba, když se tomu vyhnul a k tomu taky prat jinak. Ale jakoby já jsem byl spokojený, protože byl jsem prostě outsider a dokázal jsem si udělat, mě všichni odepisoval, ale udělal jsem s ním vyrovnaný zápas, takže já to beru, takže pro mě to bylo dobrý. Takže si myslíš, že i trošku rozhodčí tam zachybovali, jo? Já si znám tenhle pocit. Tak jako, takhle, já...
Já v tu chvíli jsem viděl prd, jo, ale mě to pak posílal kámoš a říká, hele, vůbec si to nic nedělej, to on tě nepřetočil. On se chytil klece, když je otáčel, tak se chytil klece. Takže vlastně to nemělo být počítaný, takže si vyhrál. Takže, takže možná tam chybovali rozhodčí. Ale to já jako jsem spatřoval celý ten underground, že ty rozhodčí prostě s tím nebyli ready. Že když tam byli MMA rozhodčí, tak pomáhali těm klukům při počítání, že zvedali na co nejsou v MMA zvyklí. To bodování tam taky se nesedlo. Ale zase jako nový projekt, tak, OK. Já vzpomínám, že vlastně jsme byli poprvé na těch pravidlech, když nám vysedlovali, tak vlastně se tam přesně, tam byl rozhodčí, který dělal kickbox vždycky většinou a vysedloval něco knížákovi. A knížáko tam vlastně, pardon to slovo, ale zjebal ho, protože vlastně něco může dělat, ale on říká, že ne. Takže vlastně tam bylo v těch pravidlech trošku jako asi bordel. Ale myslím si, že jakoby ten večer od večeru se to vždycky zlepšovalo. Aha, OK. No v každém případě ty jsi po undergroundu naskočil do Octagon výzvy. Tak co tě k tomu vedlo, co tě k tomu motivovalo takhle? A jako ten underground nebyl jako jednoduchý, no, takže jsi říkal, řekl jsi, hele, mám toho málo. No, ještě přidám. No, jako přesně, no, že bych se mohl ještě přidat. Ale ne, tak ono to bylo tak, že vlastně já jsem vypadl s Lambrichtou a mi přišla hned první jako nabídka na tu výzvu. Já jsem si říkal, jo, tak jako jsem nějak připravený, trošku se odfrknu a to. A další věc byla, že jsem vlastně říkal, hele, jako, jo, ale musím jít jako se zeptat doma, jestli vůbec jako mě... Se ti chce. Ne, no, ale jestli půjde vlastně vypustí, my jsme byli vlastně 16 dní na té výzvě, tak jestli jako to nebude vadit, když jsem teď byl jako furt v té přípravě a tak. A za což teda jí děkuju, protože to vzala fakt dobře a ještě mi řekla, že to využiju a jdu do toho. Takže já jsem vlastně do toho šel, že jsem, to pro mě jaký bylo, že jsem si prostě věřil, že to tam můžu vyhrát. A potom, jak jsem byl rozjetý po tom undergroundu, takže to vlastně můžu vyhrát a zviditelnit se zase. Aha, aha. Že to asi bylo jako to největší plus pro mě, to zviditelnění. OK, OK. Já jako by mě zajímalo furt jakoby tu chuť zápasit, kde to vemeš, když fakt jako máš za sebou nároční zápasy, tak jo, jdu zápasy dál. Víš, že si nedáš, OK, teď si potřebuji jako měsíc dát volno, rozsypal no, jsem se na koloběžce. To byla nejtěžší ta koloběžka, ale... Nebo z těch fajtů byl jakoby ready, že jako já nebyl až tak, nebyl jsem tak obouchaný, abych si řekl, že hele, potřebuji zaléčit loket nebo něco, co zase jako jsem neměl, takže to bylo dobrý a jako s tou příležitostí přišla i ta motivace a ta chuť prostě, takže takhle prostě jsem to bral, ale samozřejmě pak přišla vlastně v té výzvě to zranění a už jako přesně, že jsem trénoval na 50%, tak to člověka nebaví, že? Co, samozřejmě, že se jak si trénuje. Ale když jedeš na 50%, tak tě to nebaví, teď tam musíš to dělat, nechce se ti, no tak to už pak jako právě jsem si říkal, tyhle, tak já doktoři mi taky říkali, dej si měsíc volno, ale říkám, já nemůžu mít, já mám prostě zápas, tak nemůžu mít volno, ale mi to nebavilo, až mi to dohnalo do toho, že jsem to nedoléčil a prostě to volno jsem potřeboval. Asi. No, pojďme k té Octagon výzvě. Octagon výzva je spíš dělána pro diváka. Tam kamery, střihy, všechno podobně, tam dlouhý natáčecí dny, co jsem slyšel. Tak jak ti tohle sedlo? Protože není to moc dělaný pro zápasníka, ale spíš pro diváka. Jak jsi to zvládal? No, jako ten kamerový maraton je fakt strašný. Nebo do toho nevyzkoušel, jak jsem to dokáže představit. Já jsem říkal, pro mě to byla super zkušenost, že se to člověk vyzkouší, ale třeba teď už bych znovu jako do toho nešel. Že by mi řekli jako třeba za rok, hele, já měl jsem výzvu, nechci to zkusit teda ještě jednou, tak už bych asi do toho nešel, že jako fakt jsem to zkusil, dobrý, ale jako už mi to pak lezlo taky krkem, no. Co konkrétně? No, pojď nám potom povyprávět, my se to nemůjme představit, to je od rána do večera. No, je to právě, ty, myslím, že oni ti vlastně každý den ti napíšou nějaký program, máš být v 9 třeba v tělocvičně, je už se začíná natáčení. Začali jsme natáčení, že to začalo 9:30, takže tam půl hodiny vlastně čekáš, neděláš nic. Pak natočíš něco a pak zase čekáš. Takže vlastně furt čekání, furt točení, děláš rozhovory a vlastně my jsme udělali, já nevím, to bylo podle mě 100 hodin třeba materiálu, ale pak vidíš v té televizi, ty se použila jedna věc, to jako pár sekund vždycky. No a není chyba na tvý straně teda?
Jo, tak jako samozřejmě to může být. Ne, ale tady máme toho Matouše, tyhle z toho nemůžeme nic použít. Ne, to zase ne, jako tam vlastně to měl takhle všichni, tak to mají všichni, že prostě děláš rozhovory a ono se to vystřídá, prostě jak to se to potřebuje. Jo, to samým jsme jako, tam byla spousta věcí, co jsme dělali na baráku a co chtěli vlastně natáčet, a to tam ani nebylo. Jo, tam třeba po mně chtěli, nebo jsme se nějak domluvili, že budu poslední večer, že udělám večeři. Na tom baráku já jsem to udělal pro všechny, jsem tam měl nějaký proslov, tohle, nějak, to jsme si tam říkali, to tam ani nebylo. A já říkám, tak jsem úplně, proč jsem to dělal? No, tak to tě nepotěšilo. Mohlo se ukázat, že aspoň něčem jsem šikovnej, když je na té zahradě. Neříznul ses u toho. No, možná, to, kdyby tam bylo tohle drama, tak by to tam dali, no. Ale, takže jako fakt, jakoby tam uděláš strašný materiál, myslím, že vlastně i ten díl, máš hodinový díl a je to za 4 dny vlastně, 4 dny který natáčecí. A jsi tam od rána do večera, tak teď oni vystříhají jenom od 100 hodinu. Mm-hmm. A je to fakt, jako fakt jsi furt pod kamerou. Co ta zápasová atmosféra tam? Což je, to je taky další, jako co bylo taky zvláštní. A byl jsem právě rád, že jsem nešel jako první, že jsem to aspoň že jsem to viděl. Protože ty vlastně, jo, byl tam diváci, to bylo super, ale ty vlastně přijdeš do té klece a ty vlastně vidíš už toho protivníka, jsi jaký připravený a ty přijde týpek a řekne, tak kamera ABC jede, zvuk a klapka. A tak je to prostě něco jiného, ty vlastně už chceš do něj jít a začne to vlastně až po tom, co on tam tohle slovo vypráví, no. Takže to je taky prostě je to jiný. Ale v tom zápase pak už je to jedno, ale jako když tam jdeš, jako proč to říkám, jsem rád, že jsem to viděl jako by u toho Michala Krčmáře, že jsem viděl, jak to vlastně je, že jsem se na to už mohl připravit. Jo. Mm. Okay. Ty jsi ve výzvě měl trenérskou dvojici Viktora Peštu a Michala Hořejšího, jak ti sedli jako trenéři? Tak oba dva... Jsou to spíš zemaři, že jo? Přesně, jakoby, co se týče tý osobní stránky, jak byl strašně v pohodě, super kluci. I mi tam hlavně při tom schazování tak mi pomáhali dost. A trenérský... u Viktora je třeba vidět, že je ještě jako fakt zápasník, že ještě jako tu trenéřinu nemá tak jako by zžitou, ale Michal Hořejší s tím jsem jako trénoval super. Mm-hmm. I vlastně právě přesně jak on je zem, jakoby víc tu zem jede, tak jsem právě s nimi nějaký ty tréninky té země, jsme tam něco jako opičárně dělali, tak to bylo fajn. Že to ukáže z jiný stránky. Tak. No, pojďme k tvému zápasu ve výzvě. Ty jsi měl zápas se Zajacem, já jsem ten zápas viděl. No, první kolo bylo dost těžký, náročný za mě. Čím tě překvapilo? No, tak překvapil mě určitě tím, že měl fakt jakoby koule a nebál se doprostě do mě skočit a tam se to jako ukázalo. Uh-huh. A z mý právě z jakoby strany tam bylo špatně, že já jsem byl... Tak jak jsem chodil do toho undergroundu, jakoby koncentrovaný do toho zápasu, tak tady jsem vlastně nebyl, což vlastně může být tím, že jsem tam měl třeba jiný trenéry a tak, že vlastně už jsem jakoby zvyklý, že třeba s tím Filipem Jovským, tak že mě fakt jako zahřeje úplně tak jako, že dobře, že jsem fakt jako už ready a tady jsem byl takový, jakože to nebylo ono, no, takže dostal jsem pecku a pak jsem rozsvítil, že bych měl něco dělat, no. A byl jsi tam? Byl jsi tam? Nebyla to taková pecka, jakože jdeš na autopilot? Ne, byl. Yes. Jako fakt mi to posadilo, chvíli jakoby tam bylo vidět, že jsem něco dělal a pak vlastně on skončil v té vítězný a tam už říkám, no to už je problém, už musím to něco dělat a už jsem začal u toho přemýšlet, což bylo vidět i u toho, vlastně by tam dal ten armbar. Tak vlastně já vím, že ten palec máš někam dát, tak já ty kam mám dát, no tak vytočil a vyšlo to, on byl na druhou stranu. Šel jsem špatně stejně. To je dobrá historka, to jo. A na konci vlastně ještě zkoušel páku na nohu, ta vypadala taky dost nebezpečně. No, tam je hlavně dobrý, že pod tím stál Matuš Šutka, který mi úplně tu samou páku nasadil vlastně na štvanici a taky pár vteřin před koncem kola, takže, nebo před koncem toho třetího kola. Takže on tam stál a říkal, tyjo, já jsem si říkal, že to snad není možný, že to bude tak, že to tady vyjde. Ale naštěstí tam už jsem přesně byl z té štvanice jako ponaučený, že ho musím odkopat, tak jsem ho dvakrát kopnul do zadku a vyváznul jsem z toho. Super.
No, ještě jsem se chtěl zeptat u té Octagon výzvy. Vy jste měli jako první generace vlastně nový gym a vůbec nový prostředí tam, že do té doby to bylo Fofie. Jaký to tam mají? Jo, super. Jakoby, to je takový ten americký styl, že prostě obrovská hala, kde máš, tam bylo fitko, jako nějaký zatím ještě trochu nezařízený, ale fitko, kde byly běžící pásy, airbiky a obrovská klec, jo, ve který můžeš trénovat, to je super. Což vlastně asi bych chtěl každý v tom gymu, protože se na to fakt jako hezky to a můžeš na tom trénovat třeba tu vítězství, že jo, potom po tom zápase, který mi tam naordinoval Viktor. A, ale ne, jako fakt super, no. Ale mě, tam bylo strašně, když přijdeš do některých těch gymů, tak už je to taky zžitý a už to smrdí, no, vlastně, a tam přijdeš do toho vonavýho novýho gymu, tak to bylo super. No je to výhoda nebo nevýhoda? Zase jako víš, když cítíš jako ten smradlavý gym, tak to má jako něco do sebe. Jako to je pravda, ale jako, tak, že pak asi nepřijde, ale zase máš zase hezký sprchy, tohle, jasně, tak to je zase to příjemný. Hele, a pardon, jsem nějaký rozjetý. Já si odskočím. Ale jak moc člověk musí přijít do té výzvy připravené, co se dá, protože tam jsou samozřejmě vaši trenéři, ale tak často slýchávám a vidím sám, že oni tam za 14 dní asi s tebe neudělají lepšího zápasníka, takže jak člověk musí hodně přijít do té výzvy připravené? Ale to právě se mně líbilo na Viktorovi s tím Michalem, že oni to vlastně nám to říkali, jako co tady chcete za 14 dní dohrát, nebo já jsem vlastně měl zápasy po 8 dnech a i vlastně Michal šel po 4 dnech hned do zápasu, on říká, jako co já ti mám učit něco novýho, tohle já ti ukážu akorát nějaký, jakoby Kor Michalovi tam ukazoval ty úniky, aby vstával. A říká, jako stejně si to nezažiješ teďko, takže ty už musíš mít něco natrénovaného. Takže vlastně v tom byl ten přístup jejich dobrý, že vlastně my jsme si i říkali, jaký ten trénink bychom zhruba chtěli dát, protože Vlado Lengal ten chtěl zase před tím zápasem se jako dostat do takového tempa, takže ten chtěl zase jako nějaký masakr, že s tím se tam jel nějaký kruháče a že tam je, nebo ne, jako že crossfitácky nějaký kruháč, ale že jel nějaký pytle, bomby, tak, že to prostě to, a různý chytání. A takže vlastně každý si řekl a oni nám v tom vyhověli. A pak jsme viděli, jako slyšíš ten trénink těch Slováků a prostě Iláš Kondrič, to je jako ta stará škola, tak ten je tam rubal, že ty odchází úplně takhle z nich teklo, ten pot, no. Takže jakoby to mě sedělo tohleto, že jsme si řekli. Že já už de facto, já jsem měl přesně ty undergroundy, že já už jsem natrénováno jak měl, že já jsem mi stačil sakra udržovat, no. Můžu já? Ano, můžeš. Hele, já jdu od výzvy dál, protože nás čeká ještě semifinále, finále, nebylo to odvysílaný, takže bych to nechal, něco nevyzradíme. Zajímá mě, ty jsi do výzvy vlastně přišel už jako zkušený zápasník, jednak postojář, jednak s MMA zkušenostma. Zajímá mě tvůj přerod z Thai boxu do MMA. Já si myslím, že to bude tak 4 roky zpátky, jestli se nepletu. 2017. 2017, takže první zápas. První zápas, no, tak to ještě bude. Ještě, takže 3,5 roku jsem začal trénovat MMA, protože vlastně v té době začínalo XFN-ko a já jsem i řešil, to jsme zápasy na té Štvanici, já jsem řešil, to bylo nějak, se to mělo, že bylo XFN-ko a Štvanice. A já jsem řešil s Ondrou Novotným, protože on mě trénuje, tak jsme řešili v té době, že bych šel na té Štvanici a nějaký zápas. No ale samozřejmě tam si dostal, že ty nějaký peníze a já jsem řekl, že za 500 euro, protože v té době už jsem nějakou tu cenu v tom Thai boxu měl, tak jsem řekl, že jako za taký peníze tam nebudu a v té době vlastně píňák říká, na to kašlej, já to domluvím tady v XFN-ku a domluvím vlastně zápas s Fialou. A na něj jsem trénoval, asi 3 nebo 4 měsíce. Docela těžký start takhle pro začátek. Fiala si prošel amatérskou ligou, byl už zkušený v té době, nebyl? Měl taky, měl debut v profi. Jo, profi měl asi debut a měl asi 30 zápasů v těch amatérech, jako dost měl. A což jako vidím teď jako velkou chybu zpětně, nebo teda už i co já radím někomu, že vlastně když i Kamila Eliášová, tak přicházela do toho, chtěla zkusit MMA, tak jsem jí říkal, hele, neblázni,
když si tu amatérskou ligu vyzkoušej si to. Jo, už se nebude dát dělat ten krok zpátky na to vyzkoušení a mě tam takhle jako v fuzukách hodili a je to prostě úplně jiný sport. A tam jsem to vlastně poznal hned. Vlastně první úder, který dal Fiala, tak mi taky posadil na prdel. To je pravda, jo, to si pamatuju. Já se taky živě pamatuju. No. Já se dokonce pamatuju, že i ten jako, jak to, taky ten pocit, já říkám, ty mi dal snad cihlou, jak vlastně ta rukavice jak je jiná. Říkám, ty poprvé jsem dostal ten granát, tak říkám, ty to bylo mít cihlou. Nemáš ten popelník. No a pak se to krásně otočilo v finále. Fila mi přišel, že odešel kondičně. Tak, odešel kondičně. Tam podle mě, co jsem tak jako slyšel, co tak, že já jsem dělal v tu dobu, ještě jsem dělal na dveřích, tak nějak koloval taký fámy, že on někde nějaký večírky mejdené, že mě v pohodě dá, že trénovat na mě nemusí. A takže tu kondici neměl takovou na ten zápas a naštěstí odešel kondičně, no, takže jsem tam tak nějak jsem to pak uhrál. No. Ty jsi vlastně v tuhle dobu ještě kombinoval MMA s Thai boxem, měl jsi zápas na Lion Fight, tady koukám, s RSL. Jo, vidíš, no, to taky, to bylo ještě v tuhle dobu. To vlastně jsem, jo, to bylo tak, že já jsem ještě měl na Harley's Day, Prague Harley's Day, tak tam jsem měl Thai box a pak mi přišla ta nabídka, co jsem si vlastně říkal, že se taky neodmítá, protože to byl RSL, který já jsem porazil na Heroes Gate a oni vlastně, samozřejmě Američani, že jo, tak si z toho udělali takový příběh, že já byl vlastně poslední, kdo ho porazil v tu dobu. On měl asi 8 vítězství, už nějaký tituly vyhrál, tak vlastně pro ně to bylo velká, jako udělat odvetu v té Americe, tak pro ně to bylo, jakoby to, tak jsem vzal tenhle ten zápas a tam jsem prohrál, myslím, čtvrtý nebo pátý kolo. Pátý kolo? Na spodek. Vyfouknul hezky. Už byl trošku silnější, než co jsem ho porážel na Jiruzgy. Byl jako úplně jinde, tak on od té doby neprohrál ještě, takže on už má asi 20 vítězství. Porazil i Hoskena, má jako slušný jméno, co porazil. A mě ještě jenom zajímá, z toho přerodu Thaibox do MMA, co bys poradil teďka Thaiboxerům, nebo co bys jim řekl, na co si dát pozor v MMAku? Co je největší rozdíl? Malý rukavice, vzdálenost, nebo... Všechno. Ne, je to fakt úplně, nebo ne, jako je to prostě jiný sport. A pak třeba... I si myslím, že v té výzvě to bylo vidět, že vlastně ty kluci pak tu zem neuměli. Že tam, jo, i vlastně ten Michal Krčmář, tak on spadnul a vlastně jako taky to bylo, jo, že fakt tu zem by měl jako fakt zvládat. Že třeba z toho thaiboxu je dobrý, že tam máš aspoň ten clinch, tak ten wrestling ti tak nějak jde. A když spadneš, tak prostě bys měl prostě z té země nějak umět utíct. No. Takže fakt jako trénovat tohle z toho. To jsme vlastně viděli teďko, i když já vím, byl to short notice, ale viděli jsme to na posledním oktagonu s Matějem Kuzníkem, kdy vlastně šel s Guba se jmenuje, který antegnounem taky jako tam předved parádní fighty, tvrdý postojář, ale prostě jakmile se dostal na zem, tak no, takhle jako váhají úplně. A to přesně, tam u toho zrovna u toho Michala, tak tam bylo vidět, že kdyby se ho líp pohlídal, ten Igor se tam pohlídal líp, tak by byl úplně v klidu, ale on se tam dobře nepohlídal, tak mu tam úplně tak jakoby zmatečně utíkal z toho, takže to. Takže jako podle mě, já jsem to, já jak jsem měl vlastně, jakoby, jak mě v té době trénoval ten píňák, tak říkal, jo, to je v pohodě, to prostě sundá všechny na postoje, to je dobrý. Ale prostě dneska už je to prostě komplexní sport. Takže jestli thaiboxer to chce začít dělat, tak musí prostě každou tu disciplínu prostě si nějak najet, no. Hele, z tvých zkušeností jde teda kombinovat thaibox s MMA kariérou pořád, nebo prostě musíš... Tam vlastně poslední moment, co já jsem měl zápas, tak byl v Třinci na Enfusionu a to jsem právě měl, byl nějaký zápas jsem měl v MMAku domluvený, udělal jsem ho, pak jsem vzal tohle z toho, že to bylo ještě před Vánocema, takže vydělám nějaký peníze na Vánoce a to říkám, že už to prostě nejde. Že tam zase s Jankou, tak tam jsem zase měl ten střech takhle, což bylo špatně do toho MMAka, nebo jo, tady jsem měl takovou díru, protože jsem byl zvyklý na ty velké rukavice. Ale pak, když jsem šel tenhle jsem poslední zápas, tak už jsem byl takový, že už jsem s těma rukama, ale už jsem si to nepohlídal a tam přestal tam strašně grát a
a vlastně mě jsme pak skončili v nemocnici přes noc na hospitalizaci, ale fakt je to něco jiného, takže já už bych to nekombinoval. Ta, pojďme ještě jenom k tomu Jankovi, ta prohra na KO, to ten KO bylo v O2 aréně, celkem možkový KO, jak jsi to zvládal tenkrát psychicky? No, asi největší kor jsem dostal od svý manželky. Kouř? No, tam mi říká, proč tam do prdele lezeš, když to neumíš. To tak to je dobrá podpora. To já jsem byl v Tajsku, že já jsem zase 3 týdny. Poneš do Tajska na 3 týdny a pak takhle to. Takže mi právě říkala, ať zůstanu toho tajboxu, takže vlastně jako ty začátky jako s ní takhle tak byly, že mám zůstal toho tajboxu a hlavně tak bere to tak, že to prostě je pro ně jako brutálnější sport, tak mi říkal, buď v tom tajboxu a teď už třeba už to vidí zase jinak, že jo, teď už je to podpora už je dobrá, tak, ale potom zápas nějakou, to je prostě moment, který si pamatuju doteď, co, že jsem přišel tam na tu tribunu a hned takový lekou jsem se tak to je silný teda. Říkám, tak to je dobrá podpora. Dobrá řeč, trenér. Ale, no a ještě další moment je, co si pamatuju, co jsem šel vlastně, jdu z té klace, jdu do té šatny a říkám, tak co zde, jak to vypadalo? A jo, no, jako dobrý prohrás, jo, ale jako v pohodě. A říkám, aha, jak dlouho to trvalo? Asi minutu a půl, jo, a jak to vypadalo tam minutu a půl? A tak jsem to opakoval asi 4x, než jsem přišel do šatny a začal jsem se jako fakt zpamatovávat, takže ta hlava fakt byla v tom otřesu. Hmm, tak jsem začal zpamatovávat a pak jsem se podíval vlastně na to a začal jsem to, no, tak jsem viděl na tom videu, tak jsem to začalo všechno přehrávat do té hlavy a už jsem to začal flashbacky vzpomínat. No, no, no. Okay. No, to bylo první káčko v tvý kariéře? Jo, to bylo, no, první. Vlastně a první a pak bylo tohleto a to bylo taky, to bylo, že po, tam jsem měl dvě počítání v tom Třinci, ale čistý KO to bylo jediný. Protože pak jsem měl, já jsem dostal dvakrát nuty, dvakrát jsem byl vyplej na žebra. No ty si v každém případě manželku neposlech a u MMA jsi stejně zůstal, tak kde jsi vzal tu motivaci? Jako bavilo tě víc to MMA, nebo co tě jako motivovalo potom na tom, no, se dostat zpátky na koně? A jak jsi to kousal to káčko? Jako? No. Vzal jsi to jako sportovně? Že jo, okay. Jo, vzal jsem to, protože že jsem byl přesně v tom, že vidím, že to je prostě jiný sport. Ještě tím, jak už to dělám díl, tak prostě vidím fakt, že to je úplný rozdíl. A je to třeba vidět, když jdu teď spárovat do toho KBC, kde jsem vlastně trénoval ten tajbox a spáru tam s klukama, tak mám prostě takový jiný pohyb než oni. Oni jsou zase se možná tvrdší, ale já zase přehraju tím pohybem. Takže je to fakt úplně něco jiného. A vlastně já jsem, pro mě byla největší motivace, že vlastně jsem se učil něco nového, strašně to bavilo. Že vlastně jsem nestratil tu chuť tou prohrou, ale že jsem vlastně jako měl motivaci, jako tak teď se posral, tak pojď, uděláš to líp zase v dalším zápase. No. Takže ta motivace byla v tomhle tom se zlepšovat. Hezky. Takže tě odevřelo dveře do dalšího světa. Přesně tak. A nakonec skončíš. Co je další světa? To máš brazilský wrestling, to je úplně... Spoustu věcí se musí člověk učit a to se ani nenaučíš, podle mě všechno, co jsi měl. A skončíš nakonec u kimona? Já už chodím kimono. Já jsem si dal, jedu. Já jsem si dal předsevzetí, to bylo někdy, že než začala ta první karanténa na jaře, že bych chtěl do konce roku modrý pásek, ale jak mi to asi nevíde, když jsou to všichni furt dělosečné. No, dá se koupit, ne? Přes v Americe někde. No, přes nějakou Gracie Academy, jestli tam dáš, nahraješ nějaký videa, jako nějakých technik, tak ti ho pošlou. No. Tak je to i fakt? No, fakt, to takhle jsou prodejní. Jsme měl říkat. A má to, no, jako prestiž to moc nemá, ale... Tak je můj černý, to se bude ptát. No, tak to seš snad první postář, co jako k jitsu jako nekouká jako na G. No, já, to byla... Přesně, když jsem začínal, říkám, ty mě ta zem nebaví, já nechci prostě na to chodit a válet se po někom, teď je to hnusný, a to fakt začalo bavit. Já musím, nebo hlavně musím říct, že díky tomu trenérovi Ivanovi, co máme u nás, tak on je strašně jakoby pohodový týpek a strašně mi sedí lidský, že mi to s ním začalo hrozně bavit. Aha. A i vidím, že on se jakoby snaží mi předávat ty věci
a posouval mě, že mě to fakt jako by s ním baví a fakt mě to chytlo a proto jsem i řekl, že jako půjdu na to kimono a začnu bojet to kimono. Takže budeš mít větší pásek než já, sakra. Já bych přidat. Hele, tohleto já vidím jako největší problém u postojářů, ten old school přístup, že prostě zem je pro holky. Zase se vrátím k tomu Kuzníkovi s Gubou, kdy vlastně v tom medailinku říkal, že doufám, že se bude chtít rvát jako chlap a jo, to. No. A říkám, no jo, tak jo. To je klasika, no. Tak třeba ten můj trenér Zander Schwamber říká furt, že chlapi se perou v postoji. Což jako třeba já mám taky jako radši postoj, ale musím říct, že mě to jako fakt ne, tak jako když to bereš takhle jako popichování, tak je to jako OK, ale když to jdeš jako zápasit, no, tak je to tak špatně. S no. přístupem to a to je to ono, že právě to bylo, že pak já jsem nějaký zápasy, že taky mě třeba na té zemi fakt drtili a říkám, takhle to nejde, musím prostě se tam zlepšovat a prostě mu to jde všechno ruku v ruce, no. Ono vlastně pak k tomu čuchneš i při tréninku, ne? Najednou OK, v postojím dáváš, nikdo tě hodí, no, a jsi tam za saláma. Já jsem u vás v tom Hradci dostával jako dost takhle na tý zemi, že jste tam vládovali všichni. Jo, ale to je to, co ti jakoby posledně říkám, kurva, ty vole, tak já tady se nechci válet, chci se to a což mi tam jakoby někteří říkali, že vlastně každý týden vlastně, co jsem dostával od vás tuhle tu bídu, tak každý ten týden byl jakoby lepší a lepší, no, takže ono jako fakt... Nemáš přesně, zač. No, člověk tomu jakoby čuchá, jde to líp, no. Okay. A ono třeba, já musím říct, že jak jsem byl poprvé v Tajsku, tak já jsem třeba vůbec na jitsu nechodil. Protože jsem byl, to bylo zrovna před tím Jankou a byl jsem s Píňákem a jsme chodili nějaký crossfity, boxovací, občas nějaký ten wrestling, jakože to bylo taky, jakože že jsme jeli to svoje, přesně jako ta stará moda. No a ty, když už tam jezdím, tak prostě přesně mám takový ten harmonogram jako tady v Praze a chodím tam prostě na to brazilský ráno, večer wrestlingy a takovýhle, no. Že fakt jakoby i v tomhle jsme vidět ten, že jsem změnil ten přístup, no. Nice. Na který zápas rád a na který nerad vzpomínáš se svý MMA kariéry? No. OK. Tak nerad, to nerad. Že ona třeba i každá ta porážka, tak ona něco nějak tě posune dál, že vlastně já si furt myslím, že pro mě ta prohra je největší učitel, takže ať už to bylo s Jankou ten zápas, tak ten třeba to má jako, že to je prostě, toho si váží nejvíc, že vypnul mě vlastně v postoji. Ale já to beru tak, že vlastně to zase ukázalo, že musím trénovat jinak. A asi jako teď zpětně, tak bych z toho Heroes Gate, kde vlastně mě uškrtil ten Portugalec, tak asi tam bych trošku tu přípravu změnil jinak, abych, protože si myslím, že byl taky hratelný, že bych ho mohl jako porazit. Ale v té přípravě jsem byl jako zatuhlej, tak si myslím, že tam byla chyba trošku v té silové přípravě. No. A zápas, který bys vypichol, který tě baví, když se jako hlídneš zpátky, říká, jo, tady tohle se mi povedlo, to je... Asi ten s tím Matušem Šutkou, tam byl dobrý na ty štvanice. To se mi extrémně líbily ty podmety, to mě musíš naučit, to byla bomba. A to všechno z tajboxu, že? To bylo i dobrý právě v undergroundu, že vlastně... Tam bylo vidět, že Janka se snažil házet klasický takedowny a vyšťavil se. Ano. A já jsem vlastně ten první zápas dělal tyhle takový úsporný takedown, že to vlastně ho podmeteš, by to bez práce. Ano. Krásně to vypadá, jako není to fyzicky náročný. Tak. Uděláš nám seminář. OK, pojďme dál. Hele, asi víme, že život není jenom slunce, duha, motýlci v břiše. Ty máš za sebou docela nepříjemnou událost, kterou asi nechce nikdo zažít, a to, že jsi způsobil havárku. Můžeme se o tom pobavit? No určitě, tak. OK. Já myslím, že na internetu si každý o tom přečte, když se vygoogluje. Ale já můžeme rozebrat. Proto jsme chtěli to rozebrat, aby jsme to taky viděli z tvojí stránky to, hlavně. Pojďme to. Ale tak já, co jsem čet články, tak tam je to, že jsi měl havárku, způsobil si smrtelné zranění, ale jak k tomu došlo vůbec? No, vlastně já jsem byl z práce, když jsem ještě dělal v James Deanovi noční, takže jsem měl ráno, ale ono to je jako schoda všech jakoby náhod, protože já jsem ani ten den neměl být v práci. Já jsem měl být v Bulharsku s Terezou Dvořákovou jako trenér, tam nakonec si tam vzal někoho jiného. A v pátek mi volá kamarád, jestli nechci v sobotu do práce. Takže vlastně teď můžu připisovat to jakoby jemu, že to asi jeho chyba teda.
Ne, takže jsem šel vlastně, a nic to neměl být, takže jako fakt je to jako, nic vlastně nejde jen tak, no, takže vlastně já jsem jel z práce, ani jsem vlastně neměl tréninky žádný noční, protože jsem byl prostě pryč, takže já jsem byl fakt jako, cítil jsem se normálně. No a když jsem jel domů, tak prostě jsem dostal, už asi fakt jako pár metrů taky před barákem, tak jsem dostal mikrospánek a vlastně tam je taký esíčko, já jsem z toho esíčka jel jakoby rovně a srazil jsem se s protijedoucím autem. Kde vlastně, když to teda, tak já to už jako rozvinu dál, pojď. Ale tak vlastně první moment, tak bylo hrozná rána a já říkám, co se probíhá, říkám, ty, co se je, vidím všude ten popel, že z toho airbagu, a byl jsem ven a teď vidím úplně to zmačkaný auto, nebo dvě teda, zmačkaný auta. A člověk, že byl v tom šoku, tak jsem nevěděl, a ty už tam začali jít lidi. A začal se vyndávat vlastně ten člověk, to vlastně vyndali oni, protože já jsem fakt nevěděl, jako byl úplně někde jinde. A oživovali ho a vlastně mě jediné, co ho zajímalo, jestli vůbec přežije. A pak vlastně to jakoby, teď už zpětně mi to dochází, že on vlastně ani nebyl přepoutaný a ani neměl airbagy. Takže vlastně, co bylo za auto, že neměl airbagy? On měl nějaký spínač airbagu, tak ne, co se zjistil potom, tak byla to oktávka, vlastně já jsem měl oktávku, on taky, takže a kdyby byl připoutaný, měl tam ten airbag, mohl třeba dopadnout podobně jako já, nebo co říkal ten expert u toho soudu, tak že by to dopadlo stejně. Poznamenalo ti to nějak? No určitě, jakoby já jsem ještě chvíli dělal v té práci, ale třeba do práce už jsem v životě nejel autem, jsem to noční. Musím říct, že prostě jako, že to už se risknu, takže jsem do práce už nejezdil autem a pak byl nějaký moment, to bylo asi jako dva měsíce jsem se v práci neukázal, to jsem jako neměl odvahu a když už jsem pak jsem tam chodil a fakt jsem stál a říkám ty lidi na mě, že jako jsem měl fakt pocit, že jsem měl fakt normálně schýzy, že mě lidi sledují, že vědí, že jsem udělal nějakou nehodu takovouhle a za to můžu, že mě sledují a ty to, co tady dělám a tak. A já jsem byl pak v Thajsku a píše mi kamarád, jeden z posledních, co vlastně tam byl z té staré party na těch dveřích a říkal, že končí, tady mu, abych to věděl. A já říkám, no, tak to, co už tam budu dělat, no už jako stejně jsem chtěl skončit, takže jsem se rozhodl, že tady jsem skončil, takže mi to určitě dalo konečně, že jsem se rozhoupal ukončit tu práci a začal jsem se věnovat jako naplno tomu sportu. V tomhle období se asi lehce netrénuje, nebo? No, vládal si vypnout hlavu ještě na ten trénink a soustředit se na trénování. No, tě zase jako může pomoct, ne? Jo, ty tréninky právě bylo jediný, kdy já jsem na to nemyslel, že jsem vlastně přišel jako do takého kolektivu, že pro mě fakt bylo nejhorší, když jsem byl nějak sám, takže nejhorší třeba bylo, protože ještě je to ke všemu místo, že když já jedu z centra, tak jedu vždycky krom toho, takže já denně krom toho jezdím třeba 4x teďko. A takže prostě pro mě nejhorší bylo, že jsem pak třeba jel z tréninku a prostě já jsem kolem toho, teď mi prostě běžel hlavou, říkám, ty vole, tak já jsem, jo, že uděláš něco takového a to bylo jako, to bylo těžký a přesně, jako ten trénink mi právě byl s tom pomohl, že to bylo jako dobrý. Hele, já to jako nechci obhajovat, je to na hovno, dost se objevovalo o tom, že to byl otec od 4 dětí, četl jsem nějaký články, vzkazy té rodiny, je to jako, je to hrozný. Způsobil si to ty, OK, ale nedá mi to se na to nepodívat z té druhé strany, že vlastně ten borec sednul vědomě do auta, nepřipoutal se, měl vypnutý airbag. Tak jako jo, to si myslím, že jako mě pomohlo v tom, že, nebo ne, že jsem na to zapomněl, ale že jako jsem to přešel, že vlastně to mohlo dopadnout taky jinak. A on hlavně ani neměl co dělat na té silnici, protože to auto, když má ani airbag, tak by nemělo být na silnici. Což vlastně tam říkal vlastně i u toho soudu, říkal ten z té technický, tak to upozorňoval, říká jako to auto by nemělo být na silnici v takovémhle stavu. Takže to bylo hlavně nějaký auto po bouračce, takže to bylo fakt jako nějaký odpad, který prostě tím, když se něco takhle srazí, takže vlastně i na těch fotkách je vidět, že to moje auto, já nevím, máš takovýhle auto, tak bylo takhle zkrácený a to jeho bylo ještě jednou tolik. To bylo prostě už
To je prostě fakt, když jdeš potom jako naproti. Já neříkám, na delší trasy jezdím přivoutaný, když přejíždím po městě, tak ten pas si kolikrát neberu, ale nebo když sednu na motorku, tak musím přemýšlet o tom, že no, opravdu jsi jako jednou nohou ten na druhé straně. No, já jsem další věc, že kdybych třeba potkal přesně, kdyby tam byl někdo jiný, tak to přesně mohlo dopadnout jinak, protože tam mohl být připoutaný a kolik takových lidí jezdí, že jo. Takže já jsem říkám, tak já potkám jedno třeba z 10 000 zrovna jsem ho jako potkal, tak asi fakt jako ten osud nějak prostě to nějak takhle jako všechno zařídil. Ale ve finále jakoby na hovno, že ty si teď vlastně celý život poneseš to, že si v autě někoho zabil, ale když si ve finále trochu, nebo můžeš si za to sám tím, že si prostě nevemeš jako ty kšíry. Jako pohled té druhé strany je v tomhle tom hrozně crazy, že jasně, ty ovlivníš tu rodinu, ale stejně tak oni ovlivní jako už celý ale třeba to nikdo nekouká už, to je taky jako, nebo ani třeba u toho soudu na to ne nějak koukali. Že vlastně tam jediný, kdy se vlastně koukal na to, že on toto, tak byl až ta finanční odškodnění. Že jako dílka mýho trestu, tak na to vůbec nebral ohled, že vlastně si to připůsobil on. Tak vůbec tomu nějak nehrál roli. Vlastně ty si to taky můžeš odnášet. Jak probíhal vlastně ten soud? Už to tady naznačil, že tam byl nějaký expert, který... Jo, bylo tam vlastně ze zdravotnictví, tam byl někdo expert z dopravy. Vyslýchal samozřejmě i třeba lidi, co tam u toho nebyli, byli tam svědci, ale samozřejmě i ta rodina k tomu něco řekla. A to bylo vlastně, a v jednom sezení se to vlastně sfouklo. Mm-hmm. Jak to dopadlo? Mám 4 roky podmínku na dva roky a 4letý zákaz řízení. OK. Co jsi tady z toho odnes? Ale jako vím, že už životně nechci dělat v noci. To už jako, to mi dalo jako, i teď už jako by, já jsem dokážu představit, že bych měl odjet sparingy a jít se stát celou noc někde to, takže jako vím, že už díky i téhle zkušenosti, takže už nebudu dělat noční práce. A celkově jako myslím si, že od té doby jsem v tom autě jako jezdil daleko bezpečněji, už jsem nebyl takový blázen. No prostě jako mě to dalo, prostě mě to ponaučí, no, takováhle věc. Já jsem měl taky, já jsem vlastně po svatbě jsem chytnul mikrospánek, ale trefil jsem kamion před sebou, jenom jako v malé rychlosti. A cítil jsem se, jako když jsem sednul do auta, cítil v pohodě, pak najednou byla ta kolona, tak tam už jsem měl ten pocit, který normálně vždycky jako překonáš a najednou mě to vyplo, prostě nemohl jsem to ovlivnit. A když jsem to zažil potom třeba na dálnici, tak si, nebo teď často třeba, když jedu večer domů, zažiju to na dálnici, tak si zajedu na 5-10 minut, si jako lehce odfrknu, lehnu si a no, tak to, jedu, víš, no. Jako, že, jako jo, to říkáme, to je to blbý, ale všechno zlí jako pro něco dobrý, že tě to prostě ponaučí a už přeba takovýhle blbosti dělat nebudeš, jo. Myslím, že třeba, kdyby se ti to nestalo, tak budeš jezdit dál, že jo, takhle a tak si klimneš, no, teď to je jedno. Jasně, jo. Na to dáš bacha. Souhlas. Snažíš se tuhle událost úplně jako vytěsnit, zapomenout na to, anebo to tam furt chceš mít přesně, abys svěděl, že OK, tak jsem unavený, zastavím si, nebo... Ale když takovýhle žurnál ve furt to šoura, tak to bude furt, ne, ale tak jako furt to tam někde bude, ale jak říkám, já jezdím každý den kolem toho místa a takže jako furt někde to tam vzadu bude. Okay. A jako ne, že bych to jako chtěl úplně vytěsnit, ale ani mi to nevadí, protože mi to vždycky připomene, jo, že já jsem v tu dobu připadal jako nesmrtelný, že já jsem vlastně odjel 2 tréninky, jo, spal jsem pár hodin, šel jsem na noční, bylo jako, v rukách mi to bylo jedno, že jsem si myslel, že mi nic nesloží. A tohle to mi ukázalo, že to prostě tak není, no. Jasně. Pojďme dál. Na slunce a na duhu. Ty jsi čerstvý otcem, gratulace. Děkuji. Jaké to je? Co můžete popovídat? Pojďme to rozebrat. Byl jsi porodu? Byl. Já jsem neměl být teda původně, ale byl jsem. No ale teď si byl to jindy. No já jsem právě... To už byla ta korona a tam bylo, myslím, že dobrý, že jsme měli vlastně nám asistoval primář přímo. Takže jsme měli takový jakože menší plusy vždycky a takže jsem tam s ním byl a
Já jsem vlastně klasicky měl po dvou tréninkách, ta rodila od asi ve čtyři jsme ji tam odvezli, no a do půlnoci furt nic, ta tam úplně řvala a já tam takhle po rohu, no a já tam a ta v tom rohu jsem spal a mi říká, já jsi srandu, ne, mě trošku podporuj, a já říká, no tak co mám dělat? Neřvej. Vrátit to Janku, jo. Ne, a vlastně, pak ten primář říká, že prostě jako Emma, že už je jako velká na to, že Markéta se nedostáhne, takže jí vzal na císař. A tam už jsem nebyl u toho. Tam je poslali na chodbu a Markétu, že to, sežmenu řev, říkám, co to je, pak jenom dětský ten pláč, tak to je něco, co jakoby člověk, který to nezažije, tak nemůže pochopit, že to tak fakt je. Já jsem do té doby tomu taky nevěřil. Čemu? No, že, jako, že to je takový nepopsatelný zážitek. Já tomu nevěřím dodnes. Ne? Ne. Mě to třeba vzalo, já se jako... Hele, to je necitat, jo. Hele, nevím, jestli jsem třeba emočně vyčerpal. Působí to tak na mě. Ale prostě, ty vole, já jsem původně neměl být, ale přišlo to v noci, takže nejdřív jsme jeli do Hradce, pak nás poslali pryč, že mají jakoby plno, že můžou, ale že nás nedají k malí, tak jsem se do auta, jeli jsme Chrudim, tam to odrodil, sedíš u toho, že jo, porodního, nebo stojíš u toho porodního stálu s ní, teď ty vole, jak dělají ty scény, víš, ty prvorodičky takový, tak říká, tak si co děláš, to bylo takový jako kousavý, ale pak seš do stolu, tam prostě jako ty jako chlap nemáš bejt, ty s tím nemáš zkušenosti za prvý, nevíš jako jak to bolí, co má dělat, teď tam jsou ty doktoři, kteří to vědí, připadáš si jak fakt jako... Jak rozhodčí při wrestlingu. Třetí rezerva někde u kola v garáži a jako... Na mě to jako nějak nepůsobilo, pak že jo, porodila, vytáhnou to dítě, říkám, a to je jako celý, nebo víš, nemám to tam, jak prostě se to čte, ty, že nejlepší pocit na světě, prostě chápu to, že to je pro tu ženskou, protože ta si projde to bolestí, nechci jako vědět, čím se prochází. Najednou ta úleva a najednou víš, že prostě jako vytvoříš ten život, ale ty emoce nemáš jako chlap, že jo, ty nemáš to dítě 9 měsíců v sobě, nebouřej se jí tam ty jo, hormony, nemáš nálady. A tohle je třeba případ, to je případ, ty jsi zrovna případ takových těch, vlastně to měl Igor Daniš, který vlastně říkal, že taky, že se to narodilo, že jako... No, tak dobrý, no. A že tu lásku si získával prostě tím časem. Jo, jo. Ale já musím říct, že jsem slyšel ten pláč, tak mi to jakoby, tak nějak jakoby říkal, tyjo, je to tady, a teď pak jsem ji vzal poprvé do ruky a mi to jako se mnou to jako něco udělalo, ne? Jako, že bych z toho byl nějaký jako, že úplně to, ale jako byl jsem jako nějak na měko a vlastně choval jsem si tam. A jako já jako od první podle chvíle, tak jsem myslím, že jsem tak nějak zžil roli otce. Já jsem ji ani teda nechoval, ani jako, že bych jako potom, musel. Ne, nám ji dali, protože oni vlastně, jak ji vyndali z toho císaře, tak ji dali pak po nějaký to světlo, no to teplo, nechal mi ji popsat, takže já jsem ji popisoval. A pak mě tam nechali, protože jak byla korona, tak já nesměl ani návštěvu. Takže já vlastně pak holky viděl až po 4 dnech. Markétu jsem vlastně viděl, když takhle projížděla na jibku, tak jsem viděl 10 vteřin. To ještě pod tou narkózou, tak v takovém jiném stavu, tak říkám, no tak se udělal za pár dní. Mě to nabízali, dali teda Pavluš, a jestli chci já, ale myslím, nějaký problémy, tak ji pak odvezli a říkám, ani jsem jako nechtěl a měl jsem i strach, jak to je prostě mrňavý. To je brutálně, já jsem taky to držel, říkám, tak ti přijde, jestli to rozpadne najednou v té ruce. No ale, že jo, když to srovnám, třeba já, když máš jako emoce z zápasu a fakt jako oddřeš na krev nějaký zápas, vyhraješ, pak to přijde, tak to se fakt jako, sorry, říkal jsem to, že jsme to i s ženou, říkám, jak to je, že prostě jako tam nemám, víš, ty emoce, že když to srovnám se zápasem, tak to je prostě někde jakoby tady. Až tak pro ní je ten zápas. Pro ní je ten zápas, no, že ona se to odře vlastně těch 9 měsíců. No. A museli jsme se jako vykomunikovat to, že já teď z toho jako nejsem tak jako nadšenej, ale přesně postupem času tak, si k tomu přijel, jdeš. Začne líst a tohle, budeš teď dělat to tak. Jak ti dcera upravila režim denní? Zamávala ti s tím? No, jako změnila mi teda ložnici, to je po býváku teď, to je asi taková klasika si myslím, ale jinak asi ne, já jsem jako, já jsem byl v ložnici, ale vlastně i manželce to vyhovuje, že vlastně si ji vezme do postele a má větší klid, takže vlastně
všem to přišlo vhod, že mě aspoň nebudí, já jsem vyspaný a ty tam mají svůj klid. A v tom, jako změnilo mě to hlavně v tom, že já vlastně vždycky člověk zavluje v té tělocvičně, že jo, klábosí tam jo, tohle jasně. A teď já jsem se vždycky těšil domů, tak jsem běžel vždycky po tréninku domů a užíval jsem se tý malý, no, tak přece takhle malá bude jenom prostě jednou, no, tak si to chce co nic užít. Zaplať pambu, když to vyroste. Já nevím, jestli pak bude lepší, že jo. To je pravda. No, v případě dcery si myslím, že spíš nějaký, horší. No právě, že tam bude tahat ty fréry. Hele, jsme se nedávno o tom bavili s rukama a plán je následující mít z toho nějaký 100-kilový spěračky. Víš, a máš klid. Takže já nebo kulturistka. No, tak něco, tak zkusím jívat. Nějakou tu věru, nebo jak se no. A máš klid, ale nemusíš tohle to řešit, jako, víš, že prostě... Já třeba chtěl tak nějakou svoji princeznu, jo, ale pak to bude horší, že bude tak, ty grázle, no. To se netěším. A to přijde. Chápeš to, že tohle to jako se liberálně nastane. A ty víš, co jí budou dělat, protože ty jsi to dělal taky. A nebo ona jim v horším případě. Kvapo, nech to. To je velký strašák. Je? No, musíš se s tím srovnat. No. Hele, co já třeba tady na tom obdivu, když jsme přijeli vlastně domů, tak třeba těch prvních 14 dnů, 3 týdny, ty ženský fakt jako se nezastaví teda. Já nevím, jak to měli u vás, ale... Hele, já... Jako fakt, jak jsem to někde prožil, tak jsem tomu ani nevěřil, ale fakt jako všechen obdiv těm ženským a hlavně jako já si nedokážu představit, že jako nedivím se tomu, že těm ženským občas magoří, že prostě magořej, protože já jsem vstával, třikrát jsem třeba jako, že spala, tak jsem krmil já a teď jsem, že ty máš každý 3 hodiny třeba vstávat v tu noc. Tak to je jasný, že pak se to začne hrabat. To je jako crazy. Já měl jako chodící mrtvolu doma, ty kruhy pod očima, no. Říkám, ty kráso, to už je. Proto jako, snažíš se jako jí pomoct co tak, nějakým vlastně, způsobem, jo, ale nemůžeš, že jo? Protože jo, takhle. Jako já jsem se snažil vždycky jako, že to, že třeba jsem jí vzal kočárek a šel jsem ven a říkám, hele, lehni si a to, což vlastně i moje máma, tak tady taky jakoby říkala, hele, já vždycky přijdu jednou za týden přijdu, vezmu si a ty i kdyby jsi měl být doma, tak prostě něco dělej a odpočín se, no. Jo, to jako mám, fakt je to šílený. To taky funguje, no. že fakt jako, já nechápu, jak je třeba matky samoživitelky tohle jako zvládnou, to jako nejde, ty vole. Chceme, že to ještě psáš, jo? No. Potřebuješ minimálně tak 3-4 lidi, kteří ti s tím jako pomůžou, abys byl jako schopný jako fungovat nějako. To ti čekají věci, kvapo míre. No, ještě mám čas, díky bohu. A to máme jako v pohodě, že malá spí, co jsem i slyšel, že jak se budí lidem, nebo že jim děti trče. Budí řvou a tak, no. Myslím, že právě nad náma, tak ta je zhruba stejně starý dítě a to řvalo, ono mě to bylo slyšet takhle to, přesto já říkám, tohle jste mý doma, to bych se zbláznil. Takže my taky máme štěstí, že máme klid, no. Máš už naplánovanou budoucnost pro dceru? Ne, mám vůbec. Vemu tě do kroužku spírání. To jsem ještě jako nad tím asi taky neuvažoval. Nemáš to tam, jako, ne? Okay. Ne, jako říkal jsem si, že kdyby to byl kluk, jak jsem měl takovou tu představu, že bych chodil třeba na zápas, a měl tu obratnost a tohle z toho, ale u holky nevím, mě nic jako nenapadá. Nějaký klavírek, balet, nevím. Plavání se mi líbí, volek. Ne, gymnastika. Taky dobrá. To je ne moderní s těma bojovinama, jak tam jezdí, ale klasickou gymnastikou a s atletikou to kombinovat, tak je za mě ideální plán, ale uvidíme, no, třeba jí bude víc bavit četba a... Nebo spínání. A nebo počítač, jo, to je jedno, takhle se jeho počítače. Ty jo, no. Pojďme do závěru. Pojďme. Co Matouši děláš ve volném čase? Máš čas vůbec na nějaký koníčky? Relax? Jo, no moc toho právě jako toho času není, no, takže čemu vás tak věnuju, tak mám vlastně taky psa, takže já teď už to dělám dvě věci najednou, že beru kočárek a psa, takže asi to je taky jako největší relax, že člověk má čas. Jako ty máš fenu, ne? Jo. Já deráky taky beru, ale s tím psem jak furt očuchává nějaký chcanky někde, to je různý. Hej, že jdeš najednou tě cukne hlavně na vodáku kvůli psům ostatním zase. Aby... Ne, my mám právě hodno, že jej nemusím aspoň nosit mít na vodítku, takže já mám jako, že jdu, ona jde někde za náma se pluží a to je taky příjemný pro mě. A jako největší jako relax, že si vyčistíme hlavu a tak je prostě běh. Já jsem začal jako běhat.
Je to hnus, taky jsem to neměl nikde rád, ale jako nějak jsem se tou první karanténou, tak jsem se jako proběhl k tomu, že mi to nevadí a že fakt jako si pro tom jako odpočinu. Což mi většinou doporučují, že vlastně nějaký ty tepovce, tak je to fakt jakoby v té další trase, tak je to i relaxační pro to tělo. Jak dlouho vydržíš běhat takhle? A ty docela běháš, co jako kam sdílíš, že jako i v tempu, že to není nějaká relaxační tepovka. Tak? No já právě vždycky, když pak vyběhnu, tak si říkám, tyhle, tak protože jak mám hodinky, že, tak mi to ukazuje ty časy jako předešlý a tak, jak se pamatuju. A já jsem začínal nějakých 5 asi 30 na kilometr, už mám 5.13, no. Takže jako, ale čiším se na půl maratonek nějaký, až se budu běhat. Jo, dáš si? Chtěl bych, no. Okay. Taky mám jako v hlavě, jako, že bych taky, jednou no. jako chtěl, není to tady. Ale jako nejvíc jsem dal, když jsem byl takhle běhat, jako, tak jsem dal 15 kiláků, no. Že jako víc asi, že já už pak nevím, kde už nám kam vymýšlel, tak kam běhat. Aha. Takže jako dokola jedině, no. No, což mě nebaví, ale. To chápu. Já jsem jednou běžel hodinu na pás, jako, to bylo taky masakr. Tak to je strašný, no. Teď to se ti sníží IQ 20, to jsem dal asi dvakrát, to je strašný. Masakr. Hlavně jako ty automatický jako běhadla, to není ani běh, že jo? No. Se jakoby vyskakuješ jenom a běží to pod tebe, nebo jako trochu, jo, ale nedá se to pak srovnat. Uděláš si, že o 5 minut na kilometr, jak úplně nic, v pohodě, no. Ale pak vyběhneš a... A nic. Co sociální sítě, Matouši? Postojáři jsou známí tím, že ty sociální sítě moc nejdou. Ale ty jsi to změnil. Ale mě to jako začalo bavit. Já nevím, když se to jako zlomilo, ale nějak jakoby mě to prostě začalo mě to bavit nějak. No. Mm-hmm. Jako. Jo, to my říkáme s Patrikem hodně, no, že ze začátku jako jsme k tomu měli takový stejný jako pohled, že to jako nebudem dělat, ale čím díl to člověk dělá, tak se jako do toho tak nějak jako dostaneš a pak je to svým způsobem jako i baví. No. Přesně, a i tam je dobrý, že jako občas, že máš taky jako to načasování, že když tam dáš fotku tak, někde tak, pak to má jako jiný dosah a takhle, tak je to i takový, jako, takový trošku hazard, v tom je to taky zajímavý. Nevím, začalo to bavit a vždycky jako tak nějak s tím nějak žiju teď už, no. Sleduješ někoho zajímavého kromě nás dvou? Mě třeba baví. Já právě už to jakoby neprojíždím, jak tam dávám ty své věci furt, tak už to pak vypínám, nebo se snažím vypínat. Aha, že aha. Jako vidím, jako projedu to, jako nějak to rychle projedu a že bych měl jako vytipovanýho jednoho, že ten je fakt super, to moc nemám, no. Jako vím, že Štáfek tam dává jako občas dobrý fakt věci, že ty mě baví. Jako teď, jak bude ten lavej, tak to bude dobrý. Já to zjavý, no. Tak ty mě baví, ty ten vlastně má vlastně Instagram vlastní, tak to mě baví. A lavej. A ještě se zeptám, sleduješ UFCčko? Jo. Tohle to asi vyjde po sobotě? 100% to vyjde po sobotě. Ale stejně se na to chci zeptat. Jak vidíš Khabiba s Gaethjem? No, já si myslím, že jako celý svět. Že to bude Khabib, ale všichni faníme Gaethjemu, ne? Jo tak? Ale já mám rád oba dva, my jsme se o tom tady s Patrikem taky bavili, já mám rád oba dva, ale samozřejmě mé srdce spíš směřuje k tomu Khabibovi. No. Fakt jo. Ale jako už... jak je to Dagestán, taky mi trochu jako, se mi to příčí, ale jako já mám rád od začátku, co jako dělám MMA, takže tam trochu... To nemůžu jako ignorovat. Okay. Ale já to teď jako do toho tak nějak... se snažím být pro někoho, koukám na tiskovky, koukám na to embedded, co se tam děje a furt myslím si, že budou rozhodovat hrozný jakoby detaily z toho, že Khabib už v Abu Dhabi zápasil, Gaethje poprvé byl někam takhle daleko, Dana White mu zaplatil první třídu pro rodiče, což je víš, jako najednou něco jiného. On je to, Gaethje je navíc performer, který mu sedí, když tam má tu skupinu lidí, který ho ženou. Khabib bude zase těžší, jak není takový aktivní, tak si myslím, že to je i kvůli tomu schazování, že schazuje ranec. Na druhou stranu ten wrestling Gaethje má a je to hrozně, hrozně těžké. Já mu věřím, hele, jako my jsme to tady... Já jsem strašně líbil vlastně zápas, jak měl s Fergusonem, že dokázal pětkou, to je dávat takovýhle granáty tomu Fergusonovi. Takže jako kdyby mu tam takhle sázal, no tak když ho nehodí, kdyby mu tam takhle sázal, tak jako... Že... Vlastně ten Conor říkal, že je skleněný, že si dělal srandu, tak třeba by tam něco jako prošlo. No. Jo, ta fíza tam je, víš, že Khabib, on má zase náročný ten wrestling, že to není, že tě hodí a pohoda, ale on a to hodí a je v tom náročný, furt to jakoby drží a silově běh, a ždíme tě, že to je jako nepříjemný ten jeho styl. Vlastně na to zvedavé, jako, jo, fakt jo. Jako,
Už jsem právě jako říkám, hele, v sobotu budu dávat UFCčko večer. A pro mě, že jo, takže... Ale díky bohu rozumnej čas, jako... Konečně, no, protože člověk nemusí stávat. OK, hele, máme tady pravidelné rubriky, jednou z nich je kniha nebo film, který bys nám doporučil? Fuh. Jako film, jakoby i historicky, nebo cokoliv, jako cokoliv, co tě jako první třeba napadlo, co tě baví, co no tak první, co mě hned napadlo, tak je Pulp Fiction. Pulp Fiction je super, Pulp Fiction je super. A to jste asi viděl všichni, takže i posluchači a co to sledujou. Tak. Ale rád se na to podívám jako znova, vždycky. Jo, taky. A Hláškovo tam teď používám furt, jako. Kterou? Všechno. Le Big Mac, tam můžeš použít jako, to, jako kde jakoukoliv, zjet je mrtvej, víš co, takhle, a tak, tam, toho je fakt hafo. Takže jako to je asi film, knížku, těch já moc nepřečet, takže to mám moc neporadím, no. Takže jedinou, kterou jsem přečet, tak je Fotbalová fabrika, to je docela zajímavý, to je o chuligánech z Anglie, aha, tak to je dobrý. OK, OK, no a poslední? Poslední je lifehack, nějaký... Neboli zlepšovat. Zlepšovat životní, něco, co by každému mohlo pomoct v denním životě. Jo. Co pomáhá tobě? Ale že mám tramvajinku a neplatím pokuty. Tramvajinku? Tramvajinka, my nemáme tramvaje tady teda. Tak co máte, s čím jezdíte v MHDčku? Autobus, trolejbus. No, tak musíš mít tu kartičku, že jo, měsíčně. Okay. Tak tu si pořiďte, neplatíte pokud. Protože já mám v Pavelšák, vlastně v TKBC, tak já jsem si koupil tu roční. A on říká, hele, já jsem to spočítal, já dostanu pokuty, já nemusím to, vyjde mi to vlastně na stejno jako ta celá roční. Já mám proč mám řešit tu roční a nemusíš to řešit. A on má, nevím. Takže to je podle mě asi takový zlepšovák za mě. Teď jsem za ten rok a půl, tu jsem bez řidičáku, na to jsem přišel, rok jsem. OK, tak super. A vy, projďte mi něco teda do života. A my jsme tady řešili jako ledacos, ale já teďka se snažím vypínat hoďku před spánkem jako televize a noťas a snažím se v úzovkách meditovat a to pak se potom mnohem líp spí. No, pak se mi dobře spí, jako, že fakt jako úplně krásně usnu, že mě to tak jako utlumí a tak to bych jako... Já jsem o tom četl, o tom modrém světle vlastně, i ten náš kondičák, tak ten nám vlastně říkal, že si na telefonu vypnul aspoň to modré světlo a podobně, ale já třeba se nedokážu představit, že mám usínat jako v tichu, já to nemám rád, že mám usínat v televizi. Fakt? Hmm. To já jsem nikdy nepochopil, jak někdo může usnout u televize. Já to... A vlastně, co se můžeme vrátit do té práce, tak já byl fakt tak vyždímaný, že já jsem usnul normálně na parketu, jsem tam spal takhle, i ve stoje jsem spal. Já usnu kdekoliv, nedělá problém nic. Mě třeba vadí, když vedle chrápe pes, když jako usínám, už zabírám a teď ho slyším, jak chrápe, tak prostě neusnu. A to má třeba manželka jaký, že proto ty taky asi vyhovuje, že spím vedle, protože chrápu, takže my se tam chrápem s psem v obýváku a ona je spokojená. Okay. A vychytávka od Patrika? Hele, ode mě, co jsem teď začal koukat na Seroše filmy v angličtině s anglickýma titulkama. Zlepšuješ English, tak to mě teď jako baví. A jedu. I ještě ta karanténa, jak jsem si řekl, že OK, tak budu něco pro sebe dělat, tak se věnuju teď Ajně. A to je věc, která mě baví, koukat na Seroše, koukám na Přátelé, který jsem jako viděl xkrát, ale v té Aně no je to super. No řekni Přátelé, česky nebo anglicky, co lepší? No anglicky, hele, je to super, jako ten dubbing je dobrý, český, ale... Že někdo mi říct, že já to nemůže koukat třeba v angličtině potom, že ho to baví víc v té češtině. A když tam dáš ty anglický titulky, víš, že nepřepínáš z toho mezi těma jazykama a neporovnáváš to, tak je to jako super. Je tam ta hovorová angličtina, kterou fakt jako použiješ v reálných situacích, to je super. Máš to naslouchaný a pak vlastně ten přenos, teď třeba se psem poslouchám Joe Rogana v angličtině, takže jakmile máš naposloucháno tady a vidíš ty titulky, tak je to o dost lepší i pak. Toho Rogana jsem právě taky poslouchal, když jsem byl v Tajsku, tak jsem si taky dával vždycky takhle tutu, že jsem přesně učil tu angličtinu. Stíháš v podcastu Rogana? Jo, jo. Nesmí tam být Černoch. Nesmí tam být ta jejich černošská angličtina, to je prostě šílenost. Nedám to ani s obrazem. No, já jsem začínal, že na Kostovi a těchto z těch pomalejch těch... Jo. Růže jsem tam taky tenkrát slyšel, který mají jiný přízvuk a rozumíš, jim jsou pomalejší, to je dobrý. Taky to lepší, jo.
Teď tam poslouchám se nějakýma borcema z armády, z bývalých, co byl 7 let v Iráku, to je moc zajímavý. A mluví tam víceméně taky o tom, že se mu narodilo dítě a že jak byl asi jako emočně tak jako vysátej z války a z toho, takže prostě ji neměl rád dokonce, víš, že to dítě jako vůbec nic a že tu dceru jako neměl rád. A ty si zastavil a říkal, OK, tady musím něco změnit a že to je jako běžná věc. OK, Matouši, díky moc, že jsi dorazil. Díky. Já děkuji za pozvání. Tímto se s tebou loučíme. Vám, vážení diváci, děkujeme za pozornost, za shlédnutí. Sledovat nás můžete zde na Východočeské televize V1 nebo na YouTube a poslouchat přes podcastové aplikace Spotify, Google Podcasty, Apple Podcasty a najdete nás taky na SoundCloudu. Ještě jednou děkujeme a ahoj. Ahoj. Ahoj.